Ahoj, já jsem Jiří z výstavy stanů a dneska se spolu podíváme na spacákové ležení, kde si řekneme něco o karimatkách. Zajisté všichni znáte klasické pěnové karimatky, na kterých spaly již naše babičky. Málo kdo z nás ví, že existují i ve skládané variantě. Nejoblíbenější jsou karimatky samonafukovací. Samonafukovací karimatky přivezete, rozbalíte, povolíte ventil a ona vše udělá za vás. Tyto karimatky jsou vyplněny pěnou, ve které jsou kvůli váze různě velké vzduchové prolisy. Tyto prolisy mají karimatky, které jsou určeny pro turistiku. Jsou proto malé, lehké a snadno zbalitelné. Turistické verze karimatek mají tloušťku od 2 do 3,5 cm. Máme zde i karimatky komfortnější, které mají tloušťku až 10 cm. Tyto jsou pohodlnější, ale na úkor toho, že se hůř skládají a jsou větší a těžší. Největší variantou jsou karimatky, kterým říkáme dably. Pohodlně se na nich vyspí 2 lidé nebo jeden Jiří, který se s vámi tímto loučí. Nashledanou.